Tak, hele, Čendo, ty to máš celý den a za 5 vteřin nemáš v misce nic. Takový malinký mističky, tak úplně to. Čendíku, co je to tady za pejsky? Čendine. To už jim už neudělám, se bál, aby ho nechtěl kousnout. Jsme ho tady měli, ne? No. Hele, Čendo, kdo tady je? Čonda? Dneska, vy si. Joey, hele. Tady. No jo. Jošku, ale takový malinký štěňátko, víš? Jo, zrovna. Takový malinký štěňátko. Tak si utulek. Kubišovi by se tady líbilo. Nemám hledá štěrko. Juvi. Juvi na svou bojí. Juvi, podívej se tam. Malinký. Malinký šedánek. Přiznej se. Je tady čedánek. No malinký čedánek. Nesmíte oba dva na mě najednou. To uchodí. Viděla jsi, jak mě tě natáhnu. Jo? No. A malé Čendouš. Malé Čendouš. Tati, tati, koukej. Malinký Čendouš. Mě mě uvidla. Je malinký. Čendouš začal pískat. Malý. No hele, zkus mi něco udělat. Jonatane. Čendo, nech toho. Čendo, ale jak se. Co tu dělá, vy? Do ty. Ty kameru ještě.